Tak, dneska tady mám jednu vyřízenou objednávečku, nebo spíš servis. Je to Hanulková lokomotiva německá, takováhle, kterou mi zákazník poslal na reklamaci po pádu z kolejiště, což kolikrát bývá i značná výška, s tím, že byl poškozený podvozky, samozřejmě nefunkční, všechno chrčelo. Takže jsme lokomotivu rozebrali, vyměnili bandáže, komplet celou mašinu promazali, poskládali zpátky a vlastně teď už je zase pěkně původní, vypadá úplně stejně snad jako předtím, doufám teda. Tak ji zkusíme, jestli samozřejmě taky jezdí, aby jsme neposlali zpátky něco, co nefunguje. Takže svítit nám svítí na obě dvě strany. Nikde nic nechraptí. Jede pěkně tiše. Myslím si, že dobrý. Myslím si, že zákazník bude doufám spokojen. Tomáš, mašinka se samozřejmě pořádně zajede, tak zase to bude ta jízda úplně jinačí. Tak, to jenom takhle v krátkosti, aby jsme měli jistotu, že opravdu jezdí tak, jak má.